Počkat. On se mi utnul. Asi mi nezbývá nic jiného, než to předabovat, usmívající se smajlík. Ahoj kamarádi! Vítejte u dnešního videa o Megalul, běžte všichni dát like a odběr Zivimu, odkaz na jeho kanál je v popisku videa, je to můj oblíbený editor zavináč Flektor 96 Forehead. Proč se mi do píči mutnul mikrofon? Takže zdravím všechny, vítám vás u dalšího videa, lidičky, exkluzivně pro vás, pro mé fanoušky na YouTube, jsem zaplatil 2000 korun, abych mohl vám přinést další várku exkluzivních beden pro toto období. Pro toto období to tam stříhneš, ty hova. Nejlepší editore. You have no power here. Hazmat Heimerdinger, tohle je upřímně asi nejhezčí Heimeru skin, protože má celou tu svoji hnusnou nerdskou palici i s tím afrem zaraženou tady v tomhle. Takže to vypadá pěkně. Nasraný, nebo nasraný, šílený vědec Singed, jako kdyby Singed sám o sobě už nebyl šílený. Pentakill Kale. Nejsem fanoušek. 18 beden, ještě 18 jich zbývá. Máme jednu třetinu za sebou. Ne, jednu čtvrtinu máme za sebou. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Justicar Syndra. Jo, ta není špatná, ta není špatná. Justicar Syndra, to je možná i nejhezčí skin na Syndru. Pusí k tomu Awakening, bude to ještě víc OP. Jo, tak zkusíme si to udělat po vzoru starého Herdina. Jdem ty orby pořádně. Prostě na drop. Nefunguje to prostě. Nefunguje to. Seru vám na to. Jaký Underworld Twisted Fate. Sračka. Super Saiyan 3 Stereo. To jsem asi slíbil, že si pustím, že jo? Já už vám fakt na to mrdám. Tu poslední si dáme ještě nějaký drop, OK? Ale poslední. Poslední jedinou. Oh. No. Nej... Já to chtěl pauznout do prdě, já jsem se lekl jak svině. Ježišmarja. Ježišmarja. Battlecast Urgot! Já myslím, že tenhle skin už mám. Tohle je můj oblíbený skin na Urgota. Nejenom, že ta nestvůra, ty vole, která je z poloviny mechanický pavouk a z poloviny obézní starý se schlý mrtvý muž, protože je to prostě celý robot. To nejsi tak, děláš si píču. Toto obětuji k tomu, aby si mi vyvěštil pok, by the way, nedal si mi refund za ty včerejší Zivio House. Tak ti refundnu tohle a... A že seš jako jedinýmu, ale nemyslíte si, že invite do hry znamená, že mám větším osud, jo? Kde jsem to skončil? Jo, nejenom, že tenhle skin vypadá dobře, protože to není... Jen si, aby mi ty diamanty Nugget nevzal, Pepe osmích, klap Omega, usmívající se smajlík, OK, Zivi, no, tak já jako teďka si vzal 10 000. Já tomu nerozumím, nech tě dělat svoji práci, ty vole! Mně to jedno, budeš si z toho vystřihávat ty alerty z toho! Já mu je půjčil, on to utratil. Brumbálisko, invite do hry, Brumbálisko. Takže Brumbálisko, refund. Poslední do píči refund. Historicky poslední refund na tady tohle, už mě s tím neserte. Já nejsem ve hře, neřekl jsem, že... Plánuju s někým hrát, neposílejte mi nějaký skurvený invity do hry. Já vám to nebudu refundovat prostě. Už nikdy. 10 000 v hajzlu. Invite do hry. Pokud někoho hledám do hry, tímto si můžeš koupit místo. Pokud řeknu, že... Pokud řeknu, že někoho hledám do hry,
a hraju s diváky, tímto si můžeš koupit místo. A přísahám bohu, jestli to pošlete ve špatný moment, tak už musíte být fakt 150% dementi, anebo prostě vám to těch 10 000 diamantů stojí za to, že se naseru. Skurvy jak Invite Dory, usměv, Slyšbalek, Ceba, Kaptain Mario, Kaptain. OK, dobrý, tak si tady vyházejte všechny ty svoje diamanty, když jsou vám k ničemu, mohli jste za to mít Steam klíč zadarmo, mohli jste ty vole to dát nějaký děvce, aby vám za to koupila nuc, která poslala. Nebo jako mohla technicky vám koupit nuc u jiný děvky, no tak já si počkám chvilku, no. Já si počkám za 5 minut, až vám to dost jako přijde, že už to není vtipný, tak se vrátím a můžeme pokračovat, jo? Ahoj židličko, kdysi jsem to tkal taky takovou jako seš ty a padli jsme si do oka. Od té doby na tebe furt myslím a chtěl bych aspoň jednou na tebe sednout. A pořádně se zatočit. Tvůj milovaný Gira. Tak, už jste se uklidnili? Už dobrý? Už vám duši? Reklama, kapa. Jo, počkej, vám tam skočila reklama, takže už nemůžete to dávat, jo? To mě fakt mrzí. Tak, 7. bedna. Královna Diamondu Syndra. No, vypadá jak prostě královna. Možná královna ze Sněhurky, tyhle, to mi to připomíná. No to snad není možný, Riot Games. Dej konečně si vymyslíte nějaký vlastní originální koncept a přestanete vykrádat ostatní prostě věci. Dej to je úplně jak přes kopírák. The fuck man. Zrcadlo, zrcadlo, pověs mi, kdo v zemi zdejší má ultimátku nejskillovatější. No ty rozhodně ne, ty píčo. Ježišmarja. O můj bože. Ježíšku na křížku. Co to je za kus hovna? Skin starý stejně jako Maokai sám o sobě. Chci vyvěštit, jestli udělám maturitu, by the way jsem v prváku, obor informační. Ty seš v prváku a už tě zajímá, jestli uděláš maturitu. Jo, bude maturita z matiky, já nevím z toho nic. Aha, no tak tyhle za 3 roky ani nevíš, co z čeho bude maturita. S tím, jak ten svět jde postupně do prdele, tak bude maturita z Fortnite tanečku. Tak jo, Fnatic Kartus. Já bych to viděl tak, že tam bude nějaký cripple se schlej starý, který vás nechá vyletět všechny prostě. Stejně jako Kartusová ultimátka prostě zmáčkne R-ku a všichni budete až v září, no. A místo toho půjdeš do pro gamingu. Blade Mistress Morgana. Jo, počkej. Blade Mistress Morgana, jo, to je ta s těma ocelýma křídlama. Jo, tak ten je mrtě pěkný. Ten je mrtě pěkný. Dovol bych si říct, že možná i nejhezčí skin na Morganu. Teda když nepočítám tu Victorious, no. Ale ta je exkluzivní. To už, já už si ani nepamatuju, která to byla. Sezóna. Řekněte mi, co tam mám dát. Nějaký sick drop by to chtělo. Už je pomalu naše hymna tady. Asi jo. Jo, je to fajn. Je to fajn, takže lidi. Děkuji moc za zhlídnutí, uvidíme se dalšího videa. Nezapomeňte kupovat ten merch a subovat, mějte se pěkně a čau, čau. Tak vy chcete outro bez pedoknírku? Fajn. Edited by Zivik.